Šestým rituálem je všímavost. Pochopení důležitosti. V přítomném okamžiku se nachází vše. Zde je ta brána ke kreativitě. K vědomí. Zde je vědomí samo. To znamená plné pole. Pokud chcete být kreativní, čerpejte zde v plné přítomnosti. Pokud chcete být sami se sebou, s tím, kdo opravdu jste, udělejte to v plné všímavosti teď. Myslíme si, že jsme tělem, myslíme si, že jsme myslí. Ale nakonec zjišťujeme v té své cestě moudrosti, že jsme velkým vědomím, a to je ta pravda, která když se otevře, tak je velmi léčivou pro celý náš život. Proto všimnout si, jak ty věci jsou doopravdy a co zastírá mája, řekněme jako síla, která nám nedovoluje úplně plně vidět skutečnost, je velmi dobrým počinem pro váš život. Eduard Tomáš nám kdysi dávno říkal, že hm, vlastně dobré vlastnosti přichází až s realizací pravdy. Čím blíže jste odhalování nebo odhalujete krůček po krůčku tu pravdu, tak tím víc se vám ulevuje doslova, protože vy poznáváte, do čeho jste se vmysleli a čím opravdu nejste. Mysl jako taková je velmi zajímavé zařízení a my si dneska budeme vlastně říkat, jak maličko tu mysl autovat z toho denního běžného rytmu a jak dovolovat mnohem širšímu vědomí vstupovat do přítomného okamžiku. Vaše mysl má jeden základní rituál, který musí mít a je to proto, že ve chvíli, kdy my se zadíváme na svět, tak naše oči se stanou dominantním smyslem. Proto řekněme, naše oči mají mnoho vzruchů, které jdou do mysli, která uchopuje ten svět, doslova nám vytváří obraz toho světa. Um, právě ten Obraz, který máme, je výslednicí toho, co do mysli přichází. Ale to, co tam přichází, je mnohem širší. Mysl něčemu dá důležitost, něčemu důležitost žádnou nedá. A proto vidíme vždycky, a to si teď prosím uvědomte, v mysli je zkreslený obraz skutečnosti. Není to skutečnost jako taková. Vidíte, že kdybyste byli hadem nebo kočkou, takže ty naše smysly nám ukážou ten svět úplně jinak. A dokonce, kdybyste třeba byli včelou, tak máte úplně jiný, nebo váškou, máte úplně jiný čas. Jejich mysl jede v úplně jiném časovém rámci než naše mysl. Takže vidíte, že mysl jako taková má velkou schopnost kreslovat to, jak věci jsou. A my už jsme si říkali, že všímavost je velmi dobrá pro reakci, pro co možná nejlepší reagování se světem. A proč se tady zaobíráme rituálem všímavosti? No, je to právě proto, že on vás může posunout velmi daleko na vaší cestě poznání toho a ulevit vám v mnoha. Věcech, které se nějak zdají být, jo? tohle si zapamatujte, že prostě to není pravda. Jo? To, že vy se dnes cítíte nedostatečnými, že se cítíte um, prostě tohle mě na mě nebaví a, a já pro sebe nejsem zajímavý, a, a je tam spousta zkreslení, které vlastně dělá to, že vy pro sebe nejste. Nejste zajímavý, ten duch, vlastně to vědomí je, je zastřeno tou hlavní silou. Proto poznání, řekněme, je skutečně poznáním. jo, To osvícení je poznání, jak věci doopravdy jsou. A, a Buddha vždycky říkal, jo, že nebuďte optimisti, nebuďte pesimisti, buďte realisti. Jo? Ten reál je lepší, než si myslíte. <laughs> Doslova. A proto existuje rituál všímavosti, je tvořen fazolkami. Takže si vyberte nějakých osm krásných bílých fazolí. A oni jsou i krásní do ruky. Jo? Když si dáte tu fazoli a chvíli si ji prostě podržíte, tu velkou fazoliku, když vám třeba ještě roste na zahradě, podržíte si ji a vlastně prožijete si její sametovost a, a ten život, který tam doslova spí jako takový poklad, jo? jako takový malý miminko. Jo? <laughs> My v jedné chvíli vypadáme jako malá fazolka. <laughs> Když je to početí, po početí, tak to chvíli vypadá jako malá fazole. Takže uh, si dejte fazole na 8 míst, takže dejte si do práce, dejte si fazoli do kapsy, dejte si fazoli do kapsy u bundy, dejte si fazoli uh, třeba k nádobí, které budete mít. Jo? Prostě dejte si je na několik míst, uh, třeba k posteli, prostě potom do mě, bytě, vlastně i vašem teritoriu, když to tak řeknu, ve kterém se pohybujete v průběhu dne. A když tu fazoli na ní spočine, ta vaše pozornost, tak na chvíli zastavte doslova. A prožijte si skutečnost přítomného okamžiku. To znamená, zkuste si, co možná, Nejvíc všimnout, jo? co možná nejvíc všimnout skutečnosti. Zkuste si na chviličku zavnímat sami sebe, jak se cítí tohle tělo, jo? ale v té pravdě. To znamená, doslova se opravdu oddělte od toho klamu. To znamená, nechte tělo tělem, nechte ho to, tomuto prostoru, protože pravda o těle je, že je součástí tohoto prostoru času. Takže nechte tělo, uvědomujte si, jaké má to tělo pocity. Nechte mysl, aby byla součástí těla, to je ta pravda. Čili uvědomte si, Jaká ta mysl je, klidně si ji označte, že ta mysl je teď v tuto chvíli šťastná, rozářená, spontální a jásavá, nebo jakkoliv ji v ten okamžik označíte. A spočíňte si v tom naprostém přítomnu. To znamená, všimněte si co možná nejvíc detailů, které jsou kolem vás a ono vás toto totou všímavostí přivede právě do té přítomné skutečnosti. Takže rituál všímavosti je rituálem, takovým cvičením právě, které nás učil Eduard Tomáš a můžete ho dělat opravdu mnoho dní a bude to velkým benefitem pro vaší mysl. Takže si všimněte, jak skutečně věci jsou, kdo jste. Obraťte pozornost sami k sobě do vědomí.